jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause? Vědomil jsem si, jak ten čas jakoby letí, protože už jsem dlouho to neslyšel a člověk je potěšen, když může přijít na závěr sezóny na, řekl bych, piedestál těch rozhovorových show vlastně, tak to je prostě vždycky radost. Máte představu, na co se vás tentokrát jen Krause bude ptát? Já si myslím, že tak asi mám nějakou představu, částečnou, ale asi to vyplyne všechno, takže může se ptát na cokoliv. Kdybyste si role vyměnili navzájem, na co vy byste se zeptali na Krause? Kde v sobě nachází tu sílu dělat to relativně dlouho, jak dosáh splnění toho snu a jak je možné, že se jako vlastně kontinuálně ještě pořád zlepšuje. To je jako skvělé. Jsem si říkal, že už nejlepší díl jsem třeba viděl, ale loňský finále sezóny 2023 bylo prostě, to byla tak skvělá televize. Prostě neuvěřitelné. Takže se jako zlepšuje. Takže kde, jak trénovat? Na to bych se zeptal. A možná je to příliš interní a pro diváka nezajímavý. Proto bych se zeptal možná mimo kamery. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Je to možná poprvé, kdy jako... Což mě vlastně nemám trému, já se na to jako fakt těším. Já se jako těším, že jdu do televizního pořadu, který je žánrově tak jako čistý, tak jasný, tak úderný, tak tradiční, že to pro mě jako i svátek, takže já se těším. Je to jako kdybych šel na dobrý jídlo do restaurace a už za chvíli to přinesu. Děkuju za odpovědi, přeju příjemný večer, ať se vydaří. Díky moc.